Příklad 21 je příklad obecný. Nemáme tady žádná konkrétní čísla, takže budeme jenom vyjadřovat pomocí tady délky strany pravidelného šestiúhelníku A. Víme, že tady ten šestiúhelník rotuje kolem přímky, v níž leží delší uhlopříčka. Takže si tu uhlopříčku nakreslíme, přímku, kolem které to rotuje. A on to bude tady takhle tímto směrem třeba rotovat a vznikne nám nějaké rotační těleso. To rotační těleso jako takové nemáme nějak nazvané, není to žádný obecný vzorec, ale my si ho právě odvodíme. Když si to rozmyslíme, tak to těleso, které vzniklo, tak se dá tady takto rozdělit na válec, který je tady takhle uprostřed, a dva kužely. A že máme jeden válec a dva stejné kužely. No a my víme, že vlastně každá tady ta strana je tady A. Pak víme, že celá tady tato dlouhá uhlopříčka má taky délku 2A, takže to jakoby známe, protože když bychom rozdělili tady ten šestiúhelník tady takhle na ty známé trojúhelníky, tak je jich vlastně 6 a jsou rovnostranné, to znamená, že tady ta dlouhá uhlopříčka je vlastně tvořena 2 A. Což znamená, že tady ta střední část je vlastně A, protože je to výška toho válce. A potom tady na ty kužely nám zbývá už A/2, aby nám to dohromady dalo teda ta 2A. No a poloměr toho kužela, ten je tady. Nebo je to poloměr i toho kužela, i toho válce. A ten my musíme vyjádřit. Vzhledem k tomu, že tady máme pravouhlý trojúhelník, můžeme si vzít třeba tady ten horní, tak by to vlastně nemělo být vůbec složité, protože R se bude rovnat odmocnině z A na druhou minus A/2, to celé na druhou. Toto když upravíme, tak vlastně získáme hodnotu odmocnina z 3/4 A na druhou, což se dá ještě částečně odmocnit a bude to A/2 krát odmocnina ze 3. No a teď můžeme počítat vlastně ten objem. My víme, že objem tedy bude jeden válec plus 2 kužely. Což teda znamená, že si vezmeme πr na druhou v, takže to máme vlastně pi krát, tady si vezmu to r, které není ještě částečně odmocněné, protože se to bude dělat pravděpodobně trošičku lépe. No a výška toho válce je A. A přičítáme 2 kužely, což znamená 2 krát 1/3 pi krát zase ten poloměr na druhou, to znamená tady toto číslo v té odmocnině, to celé na druhou, krát výška, a výška je v našem případě A/2. A toto už teďka jenom budeme upravovat, to znamená, tady se nám zkrátí dvojky. Když umocníme tu odmocninu, tak tady budeme mít 3/4 A na druhou krát A. Tady nám zůstane pi třetin a zase 3/4 A na druhou krát A. Tady se nám ty trojky zkrátí. Když to ještě upravíme, tak máme potom 3/4 krát pi krát A na třetí plus 1/4
krát pi krát a na třetí, což tedy dohromady, když bychom vytkli to a na třetí krát pi, tak nám zůstane 3/4 plus 1/4, což je dohromady 1. A to teda znamená, že ten objem je pi krát a na třetí. Takže toto je ten hledaný vztah pro objem toho vzniklého tělesa. No a stejně tak vyřešíme povrch. Tady si musíme dávat pozor na to, že povrch je vlastně jenom obsah pláště a 2 plášťů těch kuželů. To znamená, že tam nebude žádná podstava. Tím pádem máme nejprve zase ten válec, což by bylo 2 pi r krát a, což je teda ta naše výška. No a pak máme 2 ty pláště kuželů, což je pi krát r krát s. No a když tam dosadíme, tak máme 2 pi krát, teď si vezmu ten upravený poloměr, to znamená a lomeno 2 krát odmocnina ze 3 krát a plus 2 pi krát a lomeno 2 krát odmocnina ze 3 krát, a teď my tady máme vlastně to s a to je tady tato naše strana, která má délku a. Zase to můžeme poupravovat, to znamená zkrátit třeba tady 2, potom se nám vynásobí ty ačka a dostaneme pi krát odmocnina ze 3, což máme vlastně v obou těch výrazech a tam bude vlastně a na druhou plus a na druhou. To znamená, že celkový výsledek je 2 pi krát odmocnina ze 3 krát a na druhou. Takže toto je tedy vztah pro povrch toho našeho vzniklého rotačního tělesa.